i když teď jich pár ubylo po korespondenci pana Majíčka. Nicméně chtěla jsem říct, že je to velmi složitý úkol a knihovnu založit tak, aby fungovala v jednom člověku s pomocí dalších pěti, kteří se účastní brigád a snaží se pomáhat alespoň v tom, tímto způsobem, anebo když opravdu chybí peníze, tak nějaké dodat, není možné. Buď pochopíme, že ta knihovna je něco jako dar osobnosti, která má velký přesah a není to věc jednoho člověka, a nebo to nepochopíme a pak se té knihovny, je mi líto, nedočkáme. Nám nepomáhá ani to, že nejvyšší vedení strany není nakloněno této knihovně, přestože by právě tahle knihovna měla být jejich zájmem, protože bych si troufla říct, že větší osobnost Komunistická strana Čech a Moravy neměla. A určitě tady je odkaz, který má co říct a bude mít co říct. Ještě za mnoho let, kdy už tu třeba ani my nebudeme. My díky některým krokům některých představitelů strany jsme se dostali do situace, kdy nájem, který jsme měli zadarmo, už zadarmo nemáme, ale platíme 10 000 měsíčně. A nebylo možné vysvětlit, že nás nefinancuje strana pravidelnými příspěvky, že za nás neplatí pravidelně nic. Protože ať jsme vysvětlovali cokoliv, tak nám prostě přišla smlouva a jediné, čeho jsem dosáhla, je, že jsem byla nařčena, že jsem lhářka, protože jsme se domluvili na tom, že jakmile mi budou chodit pravidelně nějaké prostředky, tak to oznámím majiteli toho objektu a ten se píše nájemní smlouvu. Marně jsem vysvětlovala, že nejsem lhářka a žádné pravidelné peníze nám nechodí. Protože mi na to bylo řečeno, že já to říkám tady na chodbě, kdežto předseda strany to říká v televizi. Tak komu věřit? Tak je jedno, komu věřit, ale já musím sehnat ročně 130 tisíc. Máme 31 platících členů, což je 31 tisíc ročně. A musíme samozřejmě platit i další náklady, které jsou třeba na ty weby. Musíme platit další náklady, byť nejsou tak vysoké. A to přiznám, že se snažíme taky ještě hradit občerstvení na brigádách, různé stěhování, různé jízdy, protože všechno, co je třeba zařídit, tak musím zařídit já. A teď se mi podařilo najít doktorku Liškovou, která mi pomáhá alespoň v tom, že všechno zpracuje. A tak, jak už vždycky hledám, zpracuje zadarmo. A nejenom, že zpracuje zadarmo, ale ještě když vidí, že potřebujeme teplou vodu, tak mi prostě sežene ohřívač teplé vody a zaplatí ho. Protože ví, že nemáme z čeho. Já vím, že, a to jsem viděla podle té korespondence, že je spousta nápadů, jak ideologicky zlepšit činnost knihovny. Ale vážení, my bojujeme o holé přežití. My bychom mohli zlepšovat, ale na mě chce každý, abych složila účty. Z čeho? Až to budu jako dělat jako práci, až za to budu dostávat prostředky a ne je tam sama dávat. Protože mě jenom přestavba té knihovny stála z mých vlastních prostředků 100 tisíc. Tak až to bude obráceně, tak budu skládat účty. Ale zatím pracuju zadarmo. Skoro 3 dny v týdnu musím věnovat práci v knihovně, protože agenda knihovny ta prostě pořád je. Není to tak, že když nemáme zaevidované knížky, neděláme nic. Na všechny strany musíme posílat, za co jsme co utratili, tohle zdůvodnit, tamto zdůvodnit. A je to tak, že to se udělat musí a zatím to dělám. Ale jak znovu říkám, je to o tom, že bychom se měli zamyslet, jestli vůbec takovou knihovnu chceme. Protože snažíme se, jak to jenom jde, na brigádách jsme pořád ti sami. Karel může říct, že je nás celkem 8, kteří se tam sejdeme
vždycky, když je brigáda, ale nikdo další nepřivede, nikdo další nám nepomůže. A to nejde jen o to stavět regály, to jde i o to zařazovat knihy. Protože je to všechno věc, která trvá nepředstavitelně dlouho. A já tam samozřejmě můžu trávit 2-3 dny v týdnu, ale nemůžu tam trávit každý den. Neboť taky musím dělat něco, za co peníze dostanu, abych teda měla z čeho žít. Protože je sice hezké mít krásnou myšlenku, ale i ty základní potřeby je nutné uspokojit. Takže to říkám k té korespondenci, protože ano, my můžeme samozřejmě zařídit, že sami zorganizujeme konferenci. Tak jo, pošlete někdo 10 tisíc, my zařídíme pronájem, zařídíme nezbytné občerstvení, zařídíme všechny poplatky a můžeme to organizovat sami. Ale my jsme rádi, že to pro nás udělal europoslanec Ivan David. Že on to všechno zaštítil a že to máme zdarma. Mimochodem zaznělo, že tedy když Ivan David, takže to není odkaz Miloslava Ransdorfa. Vzhledem k tomu, že Ivan David byl v té době sice sociálním demokratem, ale byl v naší kanceláři velmi často a byli to přátelé, tak mi nepřijde úplně tak divné, že jsme si dovolili požádat Ivana Davida. Protože kdyby jsme požádali Kateřinu Konečnou, tak ta slova, která pronesla, pravda, je už je to hodně dlouho, si já budu pamatovat možná ještě déle, než si je mohl pamatovat Miloslav Ransdorf. Kdy v Českých Budějovicích na volební kampani řekl, že si vedle něj nestoupne a nevyfotí se s ním, aby na ní neulpěla jeho špína. Nezlobte se, ale Kateřinu Konečnou já o pronájem Evropského centra nepožádám nebo nebudu prostě tyhle věci dělat. Protože k tomu mám zase já své osobní důvody. A znám Miloslava Ransdorfa a to je ta chvíle, kdyby se v tom hrobě obracel. Ne ta chvíle, kdy jsme požádali Ivana Davida. Ale abych... Ano, abych skončila, protože mám skončit, tak znovu jenom připomínám. Ta knihovna stejně vznikne, i když se to nebude líbit komukoliv. Ale bude to třeba trvat dlouho. Možná, že to ani nebudu já, kdo ji jednou slavnostně otevře, kdy bude zaevidovaná celá. Ale vznikne stejně. Navzdory všem a navzdory všemu. Protože takový byl Miloslav Ransdorf a taková jsem já, paličata. A protože jsem řekla, že vznikne, tak tady ta knihovna bude. I když ji podpoříte, i když ji nepodpoříte. Takže seznámení s aktuální situací knihovny tady proběhlo. Já tu mám dvě společenské povinnosti, jak ke mně z pléna dorazili, čili mám uvítat prvního místopředsedu ústředního výboru Komunistické strany Čech a Moravy jako sociální demokrat, Petra Šimůnka. A potom bych rád, neboť jsem o tom také byl teprve informován a všechny obličeje s jistotou nemohu identifikovat i podle jmén. 90. narozeniny dovršil sociolog Vladimír Dubský. Předpokládám, že je mezi námi. Ano, tak vypadáte, promiňte, že bych se byl spletl i takhle. Prostě já, když si vybavím sedmdesátníky svého mládí, tak vy vedle nich vypadáte jako jejich mladší brata. Tak jinak, pokud jde o knihovnu a tyhle ty věci, řekl bych asi to, že je to nezávislé místo, držící se demokratických pravidel a že neexistuje člověk s výjimkou vysloveně zvrhlých jedinců, který by na tomto svobodném diskuzním fóru nemohl vystoupit. Dovolám se i prvorepublikových tradic, aby se to zase nepletlo, připomenu Národně socialistickou stranu a diskuzní klub její tzv. Barandovské skupiny, který se jmenoval Demokracie. Spravovali ho lidé jako Prokop Trtina například.
nebo Jaroslav Drábek z těch nejznámějších protagonistů, a mluvil tam jak Ivan Sekanina, tak Karl Hermann Frank, tehdy ještě nebyl nacistický válečný zločinec, ale poslanec Národního shromáždění za sudeto německou stranu od voleb v roce 1935. A pokud levice nenajde dost síly a rozumné odvahy k přiměřenému řemeslu a próze své práce a svého politického poslání, zbytečně se oslabuje a oslabuje se tak v situaci, ve které se dnes jako celek zcela jistě nachází. Příštění sil levice rozhodně, a to zdůraznila při jedné příležitosti v Centru strategických studií i Kateřina Konečná, tím programem není a být nesmí. Takže tohle to na úvod. A teď se prosím vás dostáváme k první přednášce. Díky tomu, jak musíme improvizovat, tak jako první vystoupí inženýr František Jonáš, kandidát věd, dlouhodobý člen odborného zázemí České strany sociálně demokratické, ale také aktivista celé řady dalších korporací v levicovém prostoru, původním svojí odbornou kvalifikací půdoznalec, to si vzpomínám, je to asi 9 let, co jsem se ho vůbec ptal, co vlastně za odbornost má, protože na levicích vládne kvalitární zvyk, že její zkusky tak trochu připomínají bytí na veřejných záchodcích, to je, ti lidé se nestačí vzájemně ani představit, s obtížemi si vybavují své obličeje a posléze se dočkají toho, že vlastně neznají ani sami sebe a pomalu nikdy nejsou z toho sejít ani na pohřbe. Takže tolik na úvod. Františku, máš zhruba před sebou těch 35-40 minut. Jo, děkuji. Je pro mě ctí vstoupit příležitosti vaší schůze, která byla zahájena vlastně jako organizačně v rámci knihovny Miroslava Ransdorfa. Já jsem právě přijel ze Šmeralova města Střebíče, který byl taky zvláštním svorníkem levice, a v rámci jedné konference jsme se setkali právě o Šmeralovi hlavě s Miroslavem Ransdorfem, kde teda bylo v podstatě tolik přednášejících jako posluchačů, ale tak už to někdy chodí. Takže já bych se věnoval tomu zemědělství, které v zásadě je oblastí, která dovoluje pohled v podstatě víc než 100 let dozadu, protože i díky zemědělství jsme se stali tím, čím jsme se stali, že uvědomělé hospodaření na místě připravilo v podstatě tu změnu z lovce, sběrače až k tomu uvědomělému obhospodařování krajiny a vůbec to, že se člověk stává vlastně z toho lovce, sběrače tím homo sapiencem. Takže já bych teda uvedl to, že zemědělství v podstatě má ve svém názvu země a země to je půda. Takže ten vývoj zemědělství, ten začal, nebo ta snaha o vytvoření uvědomělého hospodaření začala tak před těmi 20 tisíci lety a dostala se až do té fáze, kde začaly vznikat celky, které byly osady, a v rámci naší historie v podstatě řada z vás určitě četla Eduarda Štorcha, který se věnuje osada Havranu, a takhle vznikaly vlastně ty první kroky, kdy začala domestikace tura domácího, vznikaly krávy a vznikala vlastně potřeba vlastně nějak se uživit na místě vedle sytí různých plodin. V podstatě česká země nebo Československo bývalé, které přešlo z Rakouska-Uherska do oblasti
jako samostatná země v Evropě po první světové válce je spojeno v podstatě s agrární stranou a agrární strana jako taková byla představována Švehlou. Švehla byl trojnásobným předsedou vlády a vznikaly ty záležitosti, nebo on byl jeden z těch, který byl ministrem kompromisu mužů října a dovedl nás vlastně k tomu samostatnému státu, kdy jsme za těch posledních 100 let si prošli tím, čím jsme si prošli. On byl ten, který se vedle všech pilířů vlastně účastnil i vzniku pozemkové reformy, která měla výrazný vliv na rozvoj naší země, naší oblasti. Takže když se vrátím teda k tomu jakoby svému chlebíčku, to znamená budoznalecká díla v České republice, která navazovala na přechod už původně z agronomie, která byla charakterizována našimi některými velikány, kteří už vyrůstali v Rakouskou Hersku, ať už to byl Kopecký, Novák a další, přecházeli ty záležitosti až do toho, že vznikla pak následně druhá světová válka a pak vznikly naše výrazná půdoznalecká díla. Byl to komplexní průzkum půd, který pomáhal prosazovat Vladimír Gesel, který se později po okupaci naší země nechal přejmenovat na Vladimír Kosil, který pomohl na vládě odsouhlasit dílo, které pak završoval profesor Němeček. Já jsem v podstatě většinu těch půdoznalců znal, protože profesor Němeček dělal oponenta mé kandidátské práce a řada dalších z těchto věcí vyrůstala. Komplexní průzkum půd nám zmapoval naše půdy do té míry, že myslím si, že obdobné dílo na světě neexistuje. Tady vlastně je napsáno, nebo můžete si přečíst, na jakých mapách tato záležitost byla zpracovaná. Bylo tady vykopáno 7000 kopaných son, a takže v dnešní době, kdy se koukáme na zemědělství tak, jak se koukáme a nevidíme někdy pro stromy les, tak komplexní průzkum půd nám může připravit jisté zrcadlo toho, jak jsme posledních třeba 30 let hospodařili na našich půdách, kdy se změnou vlastnictví neznamená, že jsme docházeli ke kvalitě. Když už mluvím o půdě, tak takhle vypadá jako půdní profil, podle kterého se pak hodnotí a skládají genetické půdní typy, kterých je jako zhruba 3000. A půdním typům patří půdní druhy. Půdní druhy jsou vlastně závisí na tom, jak je půda zrnitá. Na zrnitosti závisí jako chemické vlastnosti půdy, které nejvíce charakterizuje humusový komplex a srůční kapacita. Podle chemismu půdy pak se dá hodnotit kvalita půdy a její úrodnost. Na komplexní průzkum půd navázala bonitace zemědělského půdního fondu, kde se vlastně svým způsobem určil bioenergetický potenciál půd. Hlavním řešitelem byl z výzkumného ústavu meliorací a zasluhoval průzkumu půd Karel Mašát, který zpracoval v návaznosti na komplexní půd ojedinělé dílo, které opět ve světě nemá obdoby. Jedno z větších děl, které tady v tomto státě i vzniklo, byla klasifikace nadložních zemin pro účely rekultivací po vytěžených dolech. Tomu se věnoval vlastně můj otec, který před dvouma rokama zemřel a vznikla z toho takzvaná Česká rekultivační škola, která vlastně v
v rámci rekultivace celosvětově vítězila nad všemi dalšími rekultivačními školami, ať už to byla sovětská škola, německá škola nebo další školy. Unijní ekologická jednotka je větší místní kód, který vlastně interpretuje v hlavních půdních, jsou tam hlavní půdní jednotky, hlavní půdní jednotek je 68 a po rozdělení státu Slováci mají trošku jiný systém než my, takže to je hodně ekologická jednotka. Vypadá takto, kde první číslo je klimatický region, je to číslováno do 9. Ta hlavní půdní jednotka, o kterých jsem hovořil, je to dvojčíslí, tady v tomto případě 29, a pak jsou další čísla, které vznikají podnikem vyhodnocení skeletovitosti, hloubky půdy, sklonitosti a expozice. Tadyhle to už jsou možná detaily, které jsou nad rámec společně toho našeho jednání. Myslím, že se časem bude přehodnocovat i ten klimatický region, kdy některé definice nás posunou, takže se tady otepluje, takže ta situace je trošku jiná, než jsme byli zvyklí. Bilance půdy. Takže naše republika po rozdělení ovládá nebo má prostor 78 867 km². Vidíte, jak to vypadá s hektarami, z hektary. A od roku 89 do roku 2017 bylo 101 712 hektarů zemědělské půdy a 283 tisíc hektarů orné půdy. Zemědělská půda je v podstatě nezastupitelný zdroj, kdy se mluví o vertikálním zemědělství, že se dá budovat systémem třeba akvaponika nebo budovách, tak jak bylo nuceno třeba Japonsko po Fukushimě si vytvářet vlastní způsob hospodaření. Možná, že ve světě pak nastane to, že se přesune zemědělství nebo část produkce aspoň v zeleninách a možná v rybách do krytých prostor. Tady vidíme průběh úbytku orné půdy na začátku a na konci máme těch 2951 395 hektarů. Struktura zemědělské půdy vypadá takto. Jsou poměry jednotlivých ploch. Tak to vypadá struktura zemědělských plodin v osevních plochách v České republice. Tady je třeba zdůraznit to, že posledních 30 let výrazně změnilo systém hospodaření, nejenom z hlediska teda toho přechodu vlastnických práv, kdy máme 3 miliony 200 tisíc vlastníků půdy a většinou se pracuje na půdách, které jsou pronajmuty. Nicméně ekonomická situace zemědělství je taková, že osevní postup se musel přizpůsobit tržnosti, to znamená to, co je prodejné. Z hlediska teda produkce na polích a ta záležitost se promítla tak, že půda jako taková by neměla být, nebo co nejkratší dobu by měla být nezakrytá. Osevní postup v minulosti, tak jak jsme ho třeba sestavovali kdysi v JZD Jílové, tak byl až 12-honný. Byla to vyloženě dosti těžká práce. Třeba JZD Jílové, které hospodařilo u Prahy na soutoku dvou řek, tak měla i svahy a zpočátku se tam dělalo 900 hektarů kukuřice, což na svahy nepatří. Tak jsme měli dva osevní postupy, 12-honné, které se prostupovaly a chtělo to vždycky nějakou tu zlepšující plodinu. A zlepšující plodina v osevním postupu je ta, která zlepšuje vlastně pro ty následné plodiny půdu.
Většinou to byly na bázi plodiny, na bázi větele, podsev v obilninách a vojtěžka plus některé druhy okopaně. Nyní je osobní postup 3 až 4 hodný. Já jsem připravoval určité materiály na naší konferenci, kterou jsme dělali právě s Ivanem Davidem a scháněl jsem na Vysoké škole zemědělské, nyní Zemědělské univerzitě, někoho, jestli ještě učí vědecké osobní postupy. Řekl bych, že mě i dost překvapilo to, že na zemědělské škole není nikdo, kdo by učil osobní postup, protože žádný není. To jste si možná i všimli, že těch plodin, které se střídají, je to i tady znázorněno těch obilnin, je v podstatě 60% a ostatní kukuřice vlastně taky obilněna jiného typu a ty další plodiny, které se točí, tak nepřinášejí teda nějaké moc velké zlepšení. Přesto a nebo možná právě proto, protože se stále utočí na řepku, tak možná, že pro řadu z vás je překvapením a já jsem si našel tabulky z roku 1976 ve skriptech zrodnění půdy, kde největší přínos na humus, z hlediska vzniku humusu, měla vojtěžka na poslední seči, 1650 kg přínos organické hmoty a 1600 kg, když se nechá sláma a koleje po řepce, tak je to právě řepka. No a teď, jak se vyvíjely za těch posledních 100 let třeba osevní plochy, třeba brambory, ty nám kdysi vytvářely bramborářskou výrobní oblast, byla Vysočina, 15 brambor na Vysočině, v podstatě zůstalo akorát výzkumný ústav bramborářský a některé systémy, jako které udrživí genetické druhy našich původních odrůd brambor. Tady vidíte, jaký v roce 1989 a pak dá, jak se vyvíjely plochy brambor až v současné době. Na Vysočině byla další plodina, která se pěstovala. Byl to lén, ten měl dokonce z roku 1930 zákon na ochranu lnářství, který jsme pak v roce 2008 rušili. Lnu, vy jste projížděli Vysočinou, bývalo až 20 000 hektarů. Nyní je lnu v osebním postupu akorát pro několik nadšenců, který dělal měné semínko, těch je lnu 150 hektarů. 2008 byl zrušen ten zákon na ochranu lnářství a 2009 zanikla poměrně známá firma Čemolen, která právě zpracovala tenhle. Takže tady máme osobní plochy řepky a brambor cukrovky v roce 89 až 2019. Vidíme, že v roce 89 v podstatě tyto plodiny, brambory, cukrovka, která díky tomu, že v naší zemi, jak jsem teda odbočím tomu, že tady v podstatě Antonín Švehla, který zahajoval prostě naši státnost, nebo byl jeden z těch mužů Října, tak agrární strana vyrostla okolo cukrovaru. A cukrovarů v té době s přechodou z Rovenska za první republiky, my jsme byli cukrovarnická velmoc a produkovali jsme cukr, v podstatě jsme byli světová jednička v cukru. Tenkrát bylo 350 cukrovarů, v roce 89 jich bylo ještě 70, nyní jich je 7. Takže vedle toho, že k tomu se vyráběly u nás stroje, chemie, to znamená hlejva, některé ochrany a ta řepka se taky kultivovala a geneticky vlastně utvářela podle naše podmínky, tak ta řepa nám tady v podstatě už jak vidíte, má teda tu sestupnou tendenci s
nepřináší hodně pracovních míst, tak tady právě tyto plodiny, kde byla třeba i ta rukodělná a další kampaňovitost, tak to vytvářelo podmínky pro pracovní příležitosti. No, takže teď ta další stránka jako poklesu naší produkce od roku 89, my se v řadě vlastně těch výnosů dostáváme zhruba na třetinu bývalé produkce, kromě obilnin a té řepky, která narůstá, takže je to daný tím, že se tady snižuje intenzita chovu zvířat, to znamená živočišná výroba. Právě živočišná výroba stabilizovala pracovníky v zemědělství. V roce 1989 až 90 bylo zhruba 630 tisíc pracujících pro zemědělství. V té době na tvorbě národního důchodu se zemědělství podílelo skoro 15%, nyní je to 2%, a není to jenom z prosté zemědělské výroby, ale byla ta přidružená výroba, v níž třeba vznikaly JZD Agrokombinát Slušovice. Víte, že minulý rok právě umřel otec slušovického zázraku, František Čuba. Takže tady k tomu, co byl cíl snažení jako z minulosti, to bylo 96 velkých dobyčích jednotek. Velká dobyčí jednotka je vlastně 500 kg čisté váhy, v kůně třeba 1,2 velké dobyčí jednotky, prasat je 5 na tu velkou dobyčí jednotku, takže to se všechno přepočítávalo na velkou dobyčí jednotku a náš cíl byl 100, nebo tenkrát byl cíl 100 velkých dobyčích jednotek na 100 hektarů zemědělské. No, ta situace v roce 89 se právě zlomila v tom, že my jsme se dostali na tu intenzitu zhruba na polovici. Nyní nám z bilancí chybí zhruba 5000 kg organické hmoty. Takže tady mám tak trochu vyčísleno za posledních 30 let, jakým způsobem ubývaly a vlastně byly deklasovány naše stáda. My jsme se dostali na úroveň z hlediska produkce po první, po druhé světové válce, třeba ve skotu jsme na nižších číslech, než jsme nyní. No, ten úbytek od roku 1990 do roku 1994 to bylo 1 320 000 kusů. To je teda jako docela velký úbytek. Bytek, to vypadá, jako kdyby tady řádil Buffalo Bill a prostě nám vytloukl kravíny. A já, protože jsem v té době dělal předsedu družstva v jižních Čechách, tak výkup hovězího, to byla katastrofa. Tam jsme se dostávali do takových tlaků, že nám jezdili Turci a hrůza to byla. To byla právě realizace toho zákona 3T, kdy se jednak počítali podíly, ale zároveň neproběhla ta transformace tak, aby se zemědělci dostali k hospodářským družstvům z první republiky. No, nejhorší, co může být pro zemědělství, jak jsme ho měli kdysi vyspělé, je to, že rostlinná výroba převládá nad živočišnou výrobou. Třeba 3000 hektarů se dá obhospodařit v rámci rostlinné výroby 10-15 lidma, když tomu přistupuje živočišná výroba, tak tu vesnici nebo venkovský prostor ještě k tomu se dá připočítat 30 až 50 pracovníků. No, tak tady je třeba tak, jak se vyvíjelo za posledních necelých skoro 100 let, jak se vyvíjel chov prasat. Tady vidíme, že dostali jsme se v podstatě na těch 1 544 000 v roce 2019, tak když bychom si udělali přímku, tak
po válkách a v tomhle horizontě tady toho vepřového bylo víc. Tady vidíme, jak probíhal stav skotu od roku 21 až 29. Jak kresaly krávy a kresal celkový skot. Jak vypadala výroba mlíka. Takže od roku 1920, tady to je vlastně obrácený graf, tam si můžeme udělat, jaká je dojivost, přestože máme dojivost zhruba trojnásobnou, my jsme nebo 2,5násobnou, my jsme byli v roce 89, přešli jsme většinou na holštinský skot, takže tam je dojivost zhruba máme, tam co mám pronajmuté pozemky po tátově, kde jsme pronajímali, tak tam mají dojivost 12 482 litrů, což je teda opravdu obrovská dojivost. My když jsme počítali v roce 1988, jsme počítali dávky na 5000 litrů a to jsme měli dojivost na Rusku velkou. No, výroba mléka, jak vypadá od roku 89 do roku 2019. Vidíte, bylo to dané i tím, že v rámci vstupu do Evropské unie jsme nepříliš obratně vyjednávali a vlastně asi z těch bývalých zemí, jako tak se říká postkomunistického bloku, tak jsme vyjednali ten vstup, aspoň z hlediska zemědělství už to snad už ani nešlo, takže tady vidíte, že v absolutní míře dojivosti v roce 89 jsme nalili 4892 tisíc litrů. Teďka jsme se dostali, když padly ty kvóty, zhruba na 3000 litrů. Problém je, že na tyto kapacity byly připraveny naše mlékárny, ty různým způsobem byly privatizovány a teď nastává třeba i nesmysl v tom, že třeba lékařské družstvo jich pokrývající většinu jižních Čech, tak vyváží mlíko, protože Madeta dávala špatné výkupní ceny, nebo něco tam nastalo, tak vyváží mlíko do Německa a my dovážíme hotové výrobky. Já jsem si udělal takový přehled jako stavy hospodářských zvířat v roce 48 až 78, to je 30 let. Bylo to po válce, takže ta doba byla složitější pro zvyšování produkce. My jsme se v produkci od roku 48 do roku 78 nebo roku 89, tam se ty parametry moc neměnily, dostali na 2,5 skoro 3-násobnou produkci. Tady vidíte, že v roku 48 do roku 78, jak nabyl skot, krávy trochu pokleskly, protože se zvyšila dojivost, nebylo tak třeba, prasata se dvojnásobily a v roce 78 byla špička v tom, že bylo tenkrát hodně prasnic. Prasnice byly důležité právě proto, že z ní vznikala celata a my jsme byli schopni si zabezpečit téměř 100% produkci selat, tak aby ten výkon mohl pokračovat. Rok 89, tam jsme měli teda určitou hladinu a já jsem tam dával za 29 let, tam není celých 30 let a tady vidíme bilance. Ve skotu bylo 2 624 000 kusů, krav bylo 660 tisíc, prasat 3 miliony a něco, a z těch prasnic, co dělali produkci selat, bylo 220 tisíc. Obdobně šla teda i drůbež, já to tady mám do roku 2010, ale i tady jsme zahájili takový trochu pokles. No, při srovnání s Evropskou unií má Česká republika podprůměrný stav po skotu produkce masa v České republice. Možná jste si všimli, že letos, já se k tomu dostanu, deficit agrárního
skoro 73,6 na obyvatele. Bychom teďka patřili k evropské špičce. V roce 2006 jsme měli 34,9, no a teďka máme možná necelých 20. Takhle vypadala, tady mám tabulku, která je hned přenesená do grafu. Jak se snižovali produkci masa, které právě v tom deficitu agrárního obchodu není. V tom deficitu agrárního obchodu právě maso, zejména vepřové, nám v podstatě dělá to záporné saldo. Když to vezmete, tak v rámci státního rozpočtu my máme deficit zhruba 40 miliard a 47 miliard dělá saldo agrárního zemědělského obchodu. A možná, kdykoliv dám otázku, co si myslíte, že nám dává největší aktiva, co nejvíc vyváží. Já se třeba zeptám i takhle do pléna, jestli byste věděli, co nejvíc vyvážíme z téhle země, jestli to někoho napadne. Někdo občas řekne pivo, jo, ale tak ani pivo to není. Drevo. No, lidi, to se nepočítá do agrárního obchodu, ale ku podivu se do něj počítají cigarety, tak vlastně největší dorovnání toho deficitu, když musíme dovážet tabák, tak dělá právě produkce cigaret. Nikdo to zatím ještě neuhádl, takže se nedivíte ani vaše plénu. Co by bylo na druhém místě? Cože? Na druhém místě. Tam nějak také obilí a pivo. Jo. No, já tady mám sklizeň ovoce a zeleniny mírného pásma. Ta zelenina mi nějak vypadla. Dřív to, co jsme zhruba dosahujeme taky jako ve většině produkcí, tak zhruba té třetiny. A to je člověku jako docela líto, že tohle všechno jsme si dokázali vypěstovat. A i by to zaměstnalo, protože všechno, co doveze, tak vytváříme zaměstnanost jako v těch jiných zemích, co nám to sem dováže. A to je taková jako opravdu špatná věc. No tady mám ten agrární zahraniční obchod, já jsem to kdysi dělal do roku 2011, pak jsem to nějak nestačil, ale tady už mám podchycený, že teda narůstá, tady to mám i s tím červeně, s tím tabákem. A takže loňský rok byl 40,3 miliardy, to byl rekord, ale to 47,3 desetiny miliardy, to je další rekord. To se zvýšilo 13% a jako ta míra soběstačnosti nebo nesoběstačnosti těch potravin je docela jako limitní i pro další budoucnost, vedle toho, že nám ubývá voda, byla tady zmínka o těch lesích, takže to jsou v podstatě ty věci, které nám naruší vodní hospodářství. Mimochodem je sucho, to tady v těch materiálech není. Bylo tady vybudováno do roku 89, bylo 160 tisíc hektarů závlah. No, a kolik myslíte, že z nich zbyl z toho budování? No, to bylo skoro všechno zničené. V podstatě dá se říct, že 60 tisíc, skoro 60 tisíc hektarů závlah bylo na jižní Moravě a víte, že půda pod závlahou, když je vlhká, když fouká vítr, tak neděje se ten proces, kterému se říká větrná eroze. A vedle toho, že pro tu privatizaci i na jižní Moravě se měnily hranice pozemků, tak tam byly větrolamy budovaný desítky let, tak byly vykáceny ty větrolamy, takže tam ta větrná eroze je docela v rámci těch such, co je, závlahy nejsou, tak tam ten prach lítá a odnáší to nejlepší složku půdy, to je ta vrchní s tím humusem. Tady máme ty
parametry k produkci rok 2009-2017, takže tady to vidíte, že přestože že máme velkou dojivost, tak máme v rynku 61%. Dojivost se zvýšila teda dvojnásobně, výroba jatečných zvířat 48%, orná půda se snížila skoro o 10%, posevní plochy obelovin se mírně snížily, brambor jsme na 20%, naopak se zvýšila řepka, posevní plochy písně na orné půdě. To je taky závažná věc, protože jak není krmivová základná, tak dělalo se zhruba 1 100 000 hektarů pícně na orné půdě a krmili se s tím naše krávy a vlastně dobytek. To se teďka neděje, my jsme na polovině a to je ta záležitost. Jednak ty pícně nepřetahovaly vzdušný dusík a zároveň vylepšovaly strukturu půdy a ta půda nebyla odkryta. Stavy hospodářských zvířat 41%, zmíněná prasata 32%, produkce ovoce 23% a produkce zeleniny 32%. Takže to všechno jako nejsou úplně dobrá zjištění a vedle toho, jak jsem říkal na začátku, tak v té půdě, kterou máme prozkoumanou jako žádná země na světě, tak nám to nastavuje zrcadlo, že ty kopané sondy, které se přehodnocovaly, tak nám ukazují, že úbytek humusu je zhruba 40% za 30 let. Vedle toho, co se děje teda se změnou klimatu a úbytku lesa, tak to odkrytí i lesní půdy na sluneční záření zvyšuje na některých místech jižních svazích, třeba kde byly lesy, tak 50-60 stupňů teplota a to samo o sobě vlastně degraduje tu lesní půdu tanež. A navíc to mikroklima, který vytvářely lesy a při srážkách klimatických, tam vznikala, říká se tomu intercepce, tak ta kapka vody, která letěla s duchem, tak se chytla na smrcích, vodovicích, třeba na Černíčku odchází i Borovice, kde vytvářela mikroklima a třeba horizontální srážky, což je rosa, tak někdy zvyšoval, někdy byly 20%, někdy i 30% k tomu deficitu, nebo vytvářeli vlastně tu potřebu, nebo dodávali tu vodu jinak než tím, že pršelo. Teďka třeba ráno, když je ta teplota rosného bodu, když se jdete někdy projít do krajiny, tak tam ráno bývala rosa. A někdy, když je to klima takové, jaké je, tak ta rosa, přestože tam je pokryv, někde není ani ten pokryv, takže ta rosa nemá kde vysrážet, takže tam ty horizontální srážky během letních dnů chybí. Dostal pokyn, že bych chtěl směřovat k závěru, tak zrovna tady ten závěr máme. Já bych tady akorát na závěr, tady mám pár bodů. Jako asi největší neúspěch poslední doby, vedle toho, jak je klučen les, to vidíme všichni na Vysočině, na Třebícku. Tam, když jdete na houby, jako na rok, tak nenajdete, ne houby, nenajdete ani ten les, na který jste šli. No a tyhle záležitosti, jako třeba les, to je otázka při řešení stole, no a některé ty věci okolo půdy a okolo zemědělství a dostat se do těch původních stavů, kde jsou opuštěné kravíny, kde jsou opuštěné vepříny, tak lehce se ty věci ruší, ale už se jako zakládají. Takže hledat nějaké inovativní metody a něco, co by nás dokázalo zvednout z toho současného prachu a sucha. Takže to je tak
dámy a pánové zaznamenali, tak zaměření konference je opravdu na slabá místa 30letí. Loni jsme slyšeli, co všechno se podařilo, jak báječně na tom jsme. Skutečnost je mnohem složitější a o spoustě slabých míst, zanedbaných investic, celkové zadluženosti se jaksi v oficiálních médiích nestrácí řeč. Pokud se na to podíváme levicovým pohledem, jsou to všechno součásti jevu, který kdysi prezident osvoboditel, je to dneska více než 120 let, nazval otázka sociální. Otázka sociální je historicky proměnná, neustále se vyvíjí a bylo by bývalo dobré, aby velmi přiměřenou pozornost tomu i současná levice věnovala, protože opačný postup znamená sebeznehodnocování levice a sebeznepřítomňování v očích voličské veřejnosti, když to řekneme hodně natvrdo. Teď, prosím vás, bude diskuze, zhruba 20 minut, chcete-li se zeptat nebo glosovat ty problémy, máte možnost, prosím vás, zkuste se vejít maximálně do 2 minut, aby kolega Jonáš na vaše případné podněty mohl vhodným způsobem reagovat. Ano? Prosím. No, to tady bylo i v 50. 60. letech, představitelem toho byl akademik Klečka, ale nakonec i z hlediska velikosti naší země ten trávopolní systém bych jako nedoporučoval, jestli jste někde slyšel, tak je možný, že současný tlak, jako, který jako vytváří zelení a dělají vlastně to, že vytvářejí jakousi skoro nenávist vůči zemědělcům, tak teď se třeba demonizují některé záležitosti z ochrany rostlin, na to, že to hraboš. Víme, jak dopadli ekologové s tím, že vlastně zachránili kůrovce, ale co z toho vzniklo. Jo? Hraboš není, naštěstí nemá křídla, takže, ale tak, jak to vypadá na té jižní Moravě, tak tam to ukazuje, jako, že každá chyba v nějakém systému se pak platí, takže ty chyby se znásobují. No a co se týče nějakého návodu, no tak vlastně vidíme, že ta změna v rámci vlastnictví jako takovej a ten trh ty pozitiva nepře, protože on ten trh taky neplatí, ty země mezi sebou nemají volnou soutěž, jako kde je lepší a kde je horší. Kdyby v rámci našeho zemědělství, tak jak bylo nastavené, nedostávali vůbec žádné dotace, naše zemědělství taky se dostávalo i v minulém systému do problému a byla povolená předlužená výroba a ta vlastně vyřešila tu ekonomiku, která odcházela. Ono, jak jsem mluvil o těch hodně ekologických jednotkách, tak by nebylo špatný se vrátit k tomu, kde byly, to bylo 42
neekonomických skupin, který do 21. vlastně platili, byla taková diferenciální renta. A od 21. kdo měl 22 a dál, tak jako dostával na stovku zemědělské produkce. Tohle by nebylo úplně špatný, kdyby se zavedlo i v celé Evropě nějakým způsobem. A vycházelo to z toho, kdo je jak šikovný, kdo dokázal si udělat ty výrobu a ještě i tu předruženou, tak ten celek byl natolik organický a některá družstva, jako zmíněný, jak jsem říkal, Slušovice, ale těch družstev bylo asi 50. A hlavně to stabilizovalo a vlastně to odstranilo rozdíly mezi městem a venkovem. Teď ta řešení, jakoby, kdyby jsme to věděli jednoduše, tak by asi teď někdo přišel s tím, jak záležitosti řešit. Já třeba před 42 rokama jsem z těch výsypek se odstěhoval do Krušnej hor, kde vlastně to dělal ten táta můj, ten dělal ty výsypky, ale pak šel do těch kouřových škod. Ty Krušní hory průmyslovýma škodama, exhalacema, ty odešly a tenkrát ještě trochu pršelo, tak tam se už ta monokultura smrku nahrazovala smrkem vychladým a dalšíma 4-5 plodinama a zároveň se tím chránila i životní nádrž Přísečnice a pak Fláje, aby tam nedostávala ta mineralizace humusu, která možná nastane ve vodní nádrži Šilov, která zásobuje Prahu. A každá ta sazenice, která se teďka bude dávat, které jsou teďka několikanásobně dražší, aby jako zase založili les, tak by u ní měla být skoro kapková závaha, protože fakt je sucho a dávat sazenice do suchého písku nebo do suché země, která už bude zničená, je plejtvání těma sazenicema. A vrátit se nějakému systému hospodaření, máme šedohoný systém a je to nastavený kapacity masokombinátů. Tam se neporáží to, co se poráželo v mlékárny. Zde byl zbořený celý systém a ten tržní mechanismus nepřinesl vedle těch ochrany kvót a ochrany trhu, co měly ty staré evropské země, tam nejsme schopni se dostat ani v tom novém, kdy už jsme jakoby zkušení Evropaně, takže tam jsme nebo. Jinak řečeno, dámy a pánové, je to asi totéž, jako kdyby účastník této konference zasedl nahý do auditoria v dobré víře, že v průběhu konference bude neviditelnou rukou trhu oblečen asi tímto způsobem. Prosím, Vladimír Černý. No, pořád Jirko jako Vladislav, ale chci říct to, co Franta několikrát zmínil. V ekonomice se furt hovoří o konkurenci. Ta konkurence je dvojí. Jednak, že několik podniků ze stejného sektoru si konkuruje, když, ale co je ještě důležitější, že ta konkurence musí být i sektorová. A u nás byl plánovitě kvůli různým 9., 10. a 11. rozmlácen družstevní sektor, který dovoloval takové zázraky, že někdy zemědělec si mohl i v létě v sezóně dovolit dovolenou. To bylo skoro evropsky nevídané. Čili chci se zeptat, co s tím družstevním sektorem je možný dělat pro jeho vzkřícení. Poněvadž tam vede cesta zlepšení toho generálního tržního prostředí. Vládo, víš sám, že družstevnictví jsme kdysi taky podporovali a snažili jsme se Mezinárodní rok družstevnictví 2012 dostat do nějaké situace, kde si toho všimla i vláda. Sliboval nám tenkrát i účastník té konference Lubomír Zaorálek, jako jak se věci zlepší, ale tehdejší předseda družstevní asociace Jurečka, se nejdřív s tímhle ministrem nebo zemědělství,
že takových slibů uslyšel, slíbilo se, že i bude družstevní rada při vládě, to teďka není, ani tenkrát, kdy to šlo. Takže družstevnictví, družstva dělají lepší svět, to bylo heslo toho Mezinárodního dne družstev. V roce 2014 byl Mezinárodní rok půdy, byla krásná konference, přečetl jsem si ty závěry, nic z toho nebylo realizovaného celosvětově. Ty družstva, ty fungují v celé Evropě a u nás se to bere jako nějaký přežitek minulé doby. Družstva vznikaly už v roce 1848, to víme. To družstevnictví podporu v této zemi nemá, ale není to, že třeba i teď, jak si zemědělci můžou vzít při dělbě práce, si můžou být dovoleno, a to my jsme mohli, přicházeli třeba k nám Rakušáci v roce 1991-2, tak koukali na družstvo, že máme jídelnu, všecko, byli a odpoledne už museli je dojít. Takhle ta situace byla tady. Ten rozdíl mezi městem a venkovem, ten byl smazán a teďka říkal to Antonín Švehla, jo? To není to jenom družstevnictví. Antonín Švehla říkal, že se spíš dá dohromady pytel blech než si sedláci a ta doba je tady furt. A teďka zvlášť ta individualita vítězí na každém směru. Dotaz není na vás, ale na někoho z Bruselu. Máme vůbec nějakou možnost cokoliv ovlivnit? Když jsme, já o tom dost pochybuji. Dělal jsem na různých dopravních politikách a vím vždycky, jak to dopadlo. Nemáme možnost. To nemáme ani my, ani Nizozemsko a spousta těch menších států nemůže ovlivnit nic. Může navrhovat, ano, budeme preferovat tam něco, železnice a tak dál, ale prostě přijde majitel, který řekne, ne, já vám na ty vaše prostě kontejnery překladiště a tak dál kašlu, jo, já mám svoje věci a tak dál, je to... Takhle, v rámci toho, třeba se zmínil Nizozemsko, to z hlediska jako vývozu zemědělství a obchodních sítí, oni mají 3 krávy na hektar, ještě stále zvyšují, ty ovlivňují jako dost i náš prostor, jo, že nám sem dovážejí Ahold a další, ale jako ty velké země, které se teďka formují, to je spíš asi otázka tady na předchozího europoslance, který v tom je v jednodenním styku a bude vidět asi víc. Ivane, řekl bys něco k tomu, jestli něco můžeme ovlivnit, ty se o to snažíš určitě. A nevím, jestli na místě v této budově posilovat skepsi k Evropské unii, ale která je také přiměřeně vysoká nebo možná podhodnocená, jestli můžeme něco ovlivnit. Tak já jsem ve frakci Identita a demokracie, která se říká, že je ultrapravicová, nadávka, neboť to neodpovídá skutečnosti, ale jsem tam tedy takzvaný koordinátor pro zemědělství, protože jsem v zemědělském výboru, to znamená, že mám koordinovat nebo vytvářet součinnost mezi členy za tuto frakci v zemědělském výboru. Jsou tam kromě mě 2 Francouzi, 2 Italové. A ty mě zkázali prostřednictvím svých asistentů, aby mě snad ani nenapadlo si myslet, že by oni někdy mohli přistoupit na to, že bychom mohli přestat být znevýhodněni proti nim. To je jenom taková drobná otázka, abych tady nebral jako čas. Prostě tak to je, ty státy mají svý zájmy, který samozřejmě uplatňují prostřednictvím všech svých frakcí, ale na druhé straně neplatí to, co tady bylo naznačeno, že by nezáleží na tom, jestli je stát malý nebo velký, protože jak si záleží na něčem úplně jiném. Samozřejmě, že ty státy, které mají více těch poslanců, tak mohou si více ovlivnit, ale v podstatě
podstatě se jedná o diktát a hlavně žádné z těch zemí neexistuje nějaká součinnost. Kdyby ti poslanci z příslušné země se na něčem dohodli a to prosazovali. O tom nevím, ať se jedná o zemi malou nebo velkou, snad jaksi v rámci těch jednotlivých frakcí se o to snaží, ale záleží na tom, ta frakce je veliká, jestli má nějaký podíl na moci. A teď už poslední větu, abych tady nebral čas nějakým zabíhavým vyprávěním. V Evropském parlamentu vládnou tři frakce. Je to frakce lidovecká, kde za Českou republiku je KDU, ČSL, TOP 09 a jeden starosta. Dále frakce Renew, tedy takzvaná liberální, kde jsou naši poslanci za ANO, a dále frakce socialistická, kde za Českou republiku není nikdo, což není až tak velká škoda. Takže to tyto akci diktují, co a jak bude, takže když těch frakcí 8 a vedle toho teda nezazazení poslanci, tak se dohodnou tyhle tři frakce, aby se dohodnou skoro vždycky, tak je už tomu není co říci. Aby to nevypadalo, že jaksi moje působení tam je zcela zbytečné, tak já svůj úkol vidím v tom, že se budu snažit maximálně informovat zdejší veřejnost o tom, jak reálně tedy funguje Evropský parlament, potažmo Evropská unie jako celek, takže pomalunku se posouváme ke konci diskuzního bloku k tomuto vystoupení, takže se ptám, zda ještě ano, prosím Moniko, máš slovo. Mám otázku na pana Jonáše, otázka potravinové bezpečnosti. Tak my jsme viděli, a to většinou víme z diskuzí, beset a přednášek, že teda ve všech komoditách zemědělských za posledních 30 let dochází bez výjimky poklesu. Takže dočkáme se tedy asi i nuly v některých typech zemědělské či živočišné výroby, což by znamenalo, že zanikne zcela. A otázka zní, co potravinová bezpečnost, potraviny, vody a živa byly, co lidstvo lidstvem je strategickou surovinou. Takže když se něco někde stane, cokoliv, nemoc třeba v některých segmentech živočišné výroby nebo rostlinné výroby, co je tedy s potravinovou bezpečností, aby lidé v České republice netrpěli hladem? No tak zatím jak vidět, hladem netrpíme, spíš to má ty ekonomické důsledky. Vedle teda potravin, strategická surovina, je to forma energie. No. My teďka vlastně i ty výpadky ekonomické, já jsem to nezmínil, realizujeme přes různé zvláštní dohody, že vytváříme například, říká se tomu železná kráva, bioplynové stanice, kterých je 517 v této zemi. A pro průměrnou bioplynovou stanici je zhruba 400 hektarů, aby se naplnila. Je to, aby produkovala elektřinu. Zase dovážíme jiné potraviny a ty ceny nejsou elektřinu. Vyvážíme 70 halířů a za chvilku možná koruna, ale to je bilance energií a potraviny jsou formou energií a my na elektřině proděláváme, na potravinách taky. Elektřinu vyvážíme špatně a potraviny dovážíme špatně. To je ta agrární zemědělská, ten deficit, jak jsem o něm mluvil, že byl rekord. No, máme teda potravinovou bezpečnost na úrovni 60%, v obilninách tam bych se skoro nebál, tam je ta převaha, ty vyvážíme, takže v obilninách tam máme a v řepce převahu jako vývozní, to je v aktivní bilanci. No a máme negativně ve vepřovém nebo v masech jako vůbec, teď se třeba sobě stačí jako v hovězím, jo. Ale je to taky daný tím, že byla vysoká cena hovězího, nebo že je teď,
jestli se spotřebovalo, v roce 89 se spotřebovalo 30 kilo hovězí na obyvatele. Teďka kolem 7 kilo. Je to daný cenovou politikou. Teďka vyskočí vepřový maso, jednak, že je po něm větší poptávka, že v Číně byl prasečí mor nebo něco, takže deficit ze dne na den nikdo nevyrobí, tak se vyváží. Takový problém byl třeba i se smetanou, najednou se zvýšila cena másla skokově. Někdy je to, někdy, když neděláme vlastní produkci potravin, tak jsme tak, jak skáčou burzy a máme tady různé spekulace, tak podle toho se pohybují i ceny výrobků. A ta soběstačnost, to by měla být základní. Máme tady třeba Úřad pro hmotné rezervy a my máme potraviny, teďka se začalo šílet okolo koronaviru, a my máme potraviny na jeden den. To je taky, co je to za úřad, který má bezpečnost, nebo má tady na jeden den zásobu potravin. 1,3 dne udali. 1,3 dne, ale máme 84 dnů nafty, té se najíme. Ale není uložena veškerá u nás, takže tak je mít nemusíme. Takže normální vláda, normální společnost, jednak z hlediska zaměstnanosti vlastního lidu, a jednak z hlediska toho, co se děje a ve světě dní bude, tak jako soběstačnost v potravinách by měla být priorita. A není. Já ti zavolám, když tak ta baráku se staví. No, takže se pomalunku chýlíme, ke konci ještě Karel Růžička, poslední dotaz. Pravda, že to z těch rozdílů mezi rokem 89 a 2020, na spousta čísel, který z nich považuješ za nejzávažnější. Je to teda ta eroze půdní, protože no, když budu chtít víc prasat, tak to je záležitost třeba 2 nebo 3 let, než to teda jako, když se oprasí a tak podobně. Ale jako přírůstek té ornice trvá desítky let a chce to nějaké skutečně systémové strukturální změny v tom zemědělství, aby tam nebyla jenom rostlinná výroba, aby tam byla i živočišná a teda. Čili kdybychom se chtěli dostat třeba s tou vrstvou hornice na tu úroveň před 30 lety, jak dlouho by nám to trvalo? No, jako úplně jsem to tady nezmínil, ale jako nejtragičtější vidím tu tragedii v lesích, to je otázka 100 let. Pak jsem tady možná nezmínil to, že jeden centimetr ornice se vyvíjí minimálně 100 let. A ten museliový komplex, který drží tu půdní úrodnost, kde fyzikální jíl, vlastně to jsou částice pod 1000 milimetrů, který mají velký povrch a dělají ten sorpčík, humuseriový komplex, eroze u nás už je plošná, takže někde je to teda i na Moravě kombinace plošný, vodní i větrný, a tam už jako ta ornice, některé pozemky už mají třeba o metr nižší, jako nad mořskou výšku, že teďka, když se třeba na Moravě orá, tak se hobluje jakoby potorničí. Tam je otázka, jako ta věc by se dala řešit vědeckým osebním postupem a organickým hnojením. Jsou tady metody, my jsme tady těžili takové mladé uhlí, říkal jsem mu kapucín nebo oxyhumolit, který obsahoval vlastně ten uhlík, který chybí. A vlastně ty humínové a fluvokyseliny nižší, to by i na bázi těch humátů jako šlo trochu, protože ta věc se dá uměle i přidávat a v tom uhlí už to trochu je, ale teď jsou preferovaný všechny možné výrobky na jakoby zlepšování zdraví a ta půda do teďka nikoho. Přes třeba ten kongres a mezinárodní rok v roce 2014 jsou jako pro půdu vůbec žádné jako závěry byly krásný, ale nikdo s tím nechce
a u nás už vůbec ne. No. Ono jde ještě vedle toho poutání fyzikálně chemických vazeb, tak jsou i ty retenční vodní kapacity, nemáme za jednak se tady nepostavili žádný nádrže, to vlastně se stalo za Vltavská kaskáda, nebo teď se plánou tři nádrže, rybníky nejsou, takže to je otázka jako na tohleto, muselo by se chtít a dát ty věci dohromady a systémově řídit, tak to je otázka 20-30 let, třeba nová půda na zcela nové krajině, právě v těch severních Čechách, se teďka nedá poznat na těch výsypkách, které dřív byly v podstatě měsíční krajinou, takže tam to trvalo 50-60 let, no. Takže takovýhle stav. Tím jsme, dámy a pánové, ukončili první příspěvek, zhruba v rozpisu, jak jsem si ho, protože v rámci dobrodružnosti nebylo jisté, když se dostaví celek našich referentů. Já bych tu rád uvítal Ivana Davida, který vykonal přímo junácký kus, protože v časových limitech, pokud si nepletu, z půdy Spojených států dorazil zdárně do vlasti. Je to tak, Ivane? Já se všem omlouvám, že jsem to tady nějak narušil, já jsem byl tady a zapomněl jsem na časový posun, tak jsem myslel, že přiletím včera. Musím říct, že nikoliv, to se tě zastanu, ale určité nervy to reprezentuje pro každého, kdo ví, jak také někdy letecká doprava dokáže být spolehlivá. Teď prosím tě, podle rozpisu, který jsem si udělal jako nouzovku, by měl mít slovo Mirek Tejkl, ty bys byl první po přestávce. Souhlasíš? Ano. Dobře. Takže Mirku, máš prosím tě slovo. Tady jsme slyšeli, jak v skvělém stavu je naše zemědělství, jak se to jeví ve stoleté časové ose, tedy nejenže snížena je, řekněme, výslednost, zemědělství jako samostatného odvětví. Nás na to reagoval naše programové setkání v Hradci Králové tím, že zemědělství pro jistotu jako nevábné programové téma vyřadil. Jistě tím pomohl komplexnímu chápání sociální otázky. Další neméně zdatnou džunglí je právní systém. Já jenom vím, že existuje jakýsi srovnávací žebříček asi 170 zemí. My tam máme čestné asi 135. místo, čili jsme hluboko pod Afrikou, Balkánem i Asií. I to je zázrak neviditelné roky trhu Václava Klause nebo Václavu Klausu. A jak věřím, že referent, kolega Tejkl, kterého znáte i ze spolupráce s Ilonou Švihlíkovou, který tu věc prodělal z nejrůznějších úhlů. On byl úředníkem okresního úřadu v Chrudimi, poslancem a... No, poslancem, ne, zastupitelem krajským. No, když to říká, pod krajským zastupitelem, ale také i místečinným poslancem, ano, přesně, a posléze teď radničním úředníkem, tak ten jako právník, který ještě pamatuje právo 80. let, si měl možnost ty věci opravdu vychutnat. Prosím tě, Mirku, máš slovo a těším se na celou řadu mimořádně chutných pokroutek. Tak, to, co je před námi, tak se týká v zásadě právního systému reálného socialismu. Čili já, pokud je o to hodnocení těch posledních 30 let, tak se k němu budu dostávat víceméně jenom okrajově, ale některé věci mluví sami za sebe. Jinak budování právního systému reálného socialismu můžeme v Československu spojit s průběhem toho poúnorového období v roce 1948 a po přijetí ústavy 9. května. Pokud bychom dokonce za socialismus
považovali systém s převažující roli společenského vlastnictví výrobních prostředků i bez té vedoucí, již už dominantní role strany marxovnického typu, tak by se dalo hovořit dokonce i o té třetí republice československé 45, která má takovou zvláštnost, myslím, že úplně světovou. Asi takhle víte, že po druhé světové válce se rozvíjel systém sociálních států, že se znárodňovalo v západní Evropě a podobně. Nicméně i v těch nejvíc etatistických západních sociálních státech, jako Francie, Itálie nebo i ta Británie, tak se to znárodnění pohybovalo zhruba na pětině znárodněných kapacit. Když to u nás ještě v době jakéhosi pluralitního systému po roce 45 bylo znárodněno 67% veškerých kapacit tady u nás. A normálně se hovořilo, už mám doma svázaný naše vojsko z roku 1946, celý ročník, tak už se tenkrát používal termín lidová demokracie a hovořilo se o tom, že se směřuje k socialismu. Samozřejmě socialismu bez kolchozu, to se zdůrazňovalo s živnostníky, drobnými podnikateli, kteří nasazují vlastní práci a podobně. To se pochopitelně potom změnilo, víme jak. Takže, když tohle to tak jako vezmu, tak přesto, pokud o přijetí ústavy 9. května, tak ta byla přijata sice už po vítězném únoru, ale z valné části byla připravena před únorem a není v ní, i když už je z doby po únoru 48, jediná zmínka o vedoucí úloze strany KSČ, ale tam vůbec nejsou žádné zmínky o nejenom komunistické, ale jakékoliv politické straně. V původním prohlášení se odkazuje na vítězství nad odvětým německým nepřítelem, je tu zdůrazněna role Rudé armády, bratrské souručenství slovanských států a o pracujících se zde hovoří, o třídách a tak dále. Prostě typický slovník už té, do značné míry, už té třetí předúnorové Československé republiky, kde se tedy v tom politickém diskurzu třetí republiky taky hovořilo. Taky hovořilo o takového, no, okolí. Takže takhle se situace, takhle to bylo, pokud je o ústavu, a ústav víte, že je základem právního systému. O čem se dá hovořit, pokud je o charakteristiku reálního socialismu, tak vzhledem k Polsku, kde převažovala soukromá zemědělská výroba, tak vlastně tím typickým, bezvýjimečně typickým charakterem je absence pluralitní volební soutěže, která nedosahuje ani té okleštěné podoby autoritářských režimů východní Evropy mezi první a druhou světovou válkou. Čili existuje tady bezvýjimečný politický monopol strany marxovnického typu. A tento politický monopol tu existuje, jak jsem teď ukázal na případu ústavy 9. května, po únorové ústavy, existuje nezávisle na tom, jestli je v ústavě ta vedoucí úloha zakotvená nebo není. Navíc komunistická strana, já používám termín marxovnická z jistých důvodů, no marxovnického typu z jistých důvodů, protože se často komunistická nemenovala. Víte, možná mnozí z vás, že v Polské lidové republice to byla Polská sjednocená dělnická strana, Maďarské lidové republice nejprve Maďarská strana pracujících a po maďarském povstání Maďarská socialistická dělnická strana, v NDR Jednotná socialistická strana Německa, STD, a je zajímavé, že stejně se jmenovala v pluralitním západním Berlíně, tamnější komunistická strana, ta se také jmenovala SEV, čili Jednotná socialistická strana západního Berlína. Dokonce to bylo tak i na Kubě, tam se marxovnická strana lidových socialistů, která vstoupila do protibatistovského hnutí Barbudos až v roce 58 a tvořila pak jádro tzv. Sjednocené revoluční organizace, tak jako celek se přeměnila na komunistickou stranu Kuby až v roce 65. Takže po této stránce se dá říct, že
vedoucí úloha komunistické strany byla zakotvena až po únorové ústavě, až v socialistické ústavě v roce 1960. Jinak pokud je, ještě když se zmíním, pokud je o tu první poúnorovou ústavu, tak ze systémových záležitostí tady je uvedena možnost soukromého vlastnictví výrobních prostředků, podnikání s nimi, přičemž držba soukromých podniků do 50 zaměstnanců a půdy do 50 hektarů je tu výslovně přímo v ústavě a přímo zaručována. Věc se samozřejmě odehrávala potom jiným způsobem. No a v socialistické ústavě je už ten pověstný článek 4, který byl zrušen až 29. listopadu 89. O jiných politických stranách tam opět zmínka není žádná. Takže reportér deníku N, Romance, se mýlí, když v jednom svém článku uvádí, že když 29. listopadu 89 vypustil federální shromáždění z ústavy článek 4 o vedoucí úloze KSČ, tím prý ukončilo 41 let trvající politický monopol KSČ v Československu. To ano, monopol skutečně trval 41 let, ale zcela nezávisle na nějakém článku v ústavě. Co bylo teda charakteristickým rysem právního systému a právního předpisu reálného socialismu? Tak pro celnější zákony, čili kodexy, zákonníky, byly typické úvodní preambule plné ideologických prohlášení, a v prvních bodech či kapitolách byly definice právních pojmů spojených s typickým socialistickým prostředím. Nyní si to můžeme ukázat na občanském zákoníku 40/64, účinném od 1. dubna 64. V úvodním půlstránkovém textu nalezné prohlášení o budování cílek společnosti, o uspokojování materiálních kulturních potřeb a podobně. Pak tam následuje 8 zásad občanskoprávních vztahů, které mají sloužit jako způsob, jak paragrafy vkládat, a existují tady i různé ideové principy. No a už tam potom nacházíme i obecné principy moderní společnosti našeho civilizačního okruhu. Je pravda, že i v těch obecných ustanoveních nalezáme pojmy, kterými se označují subjekty reálného socialismu. Například subjekt, který dneska nazýváme spolek, nebo od 90. let byl pojmenován jako občanské sdružení, tak nesl do reálného socialismu za název společenská organizace a byl spolu se státními organizacemi všeho druhu a družství součástí souhrnné kategorie s názvem socialistická organizace. Přitom socialistická organizace tvořila valnou většinu právnických osob, ale termín právnická osoba, jinak běžný pro tehdejší právní vědu a teorii, samotný občanský zákonník téměř nepoužívá. Jenom na úplném konci v kapitole o ostatních občanskoprávních vztazích je zmínka o tom, že existují také jiné organizace než socialistické, pokud mají charakter právnických osob. Zákonník má na mysli zřejmě organizace církevní nebo mezinárodní nebo s mezinárodním prvkem. Politické strany Národní fronty spadají pod obecnou charakteristiku společenských organizací jako analogie. Takže například Československá strana lidová na rozdíl od církevních struktur je společenskou organizací, ale tudíž také jednou ze socialistických organizací. No, buď jak buď, kromě subjektů reálného socialismu jsou zde výrazy spojené se socialistickou soustavou jako termín služby, což je úplatný vztah mezi socialistickými organizacemi a občany za účelem uspokojování materiálních, kulturních a společenských potřeb. Ale když budeme pokračovat do nitra občanského zákoníku, případně od kapitol tvořící konstrukt jednotlivým paragrafům, tak abych tak řekl, v hloubi tohoto kodexu získává text typický charakter norem, tak jak se ustálili v průběhu právního vývoje našeho civilizačního okruhu. Je tam vše potřebné a když byste se dívali na některé položky, to znamená, které se týkají právní úkony, zastoupení, zajištění práv a povinností, změna práv a povinností, tak v podstatě vše toto byste nalezli až na určitý odchylky někdy terminologický, tak vše to byste nalezli i v jakémkoliv jiném zákoníku na západ od Rozvadova. Je to krásně vidět například na části druhé občanského zákoníku, kde se hovoří o socialistickém společenském vlastnictví a osobním vlastnictví. Ano, je jmenováno jako první socialistické společenské vlastnictví.
No a když se podíváte na hlavu první, kde se touto kategorii občanský zákon zabývá, tak jsou mu věnovány dva paragrafy. A potom dál skoro všechno se týká osobního vlastnictví a spoluvlastnictví. Důvod je prostý. Celá oblast týkající sociálních organizací byla upravena a jejich vzájemné vztahy byly upraveny v podstatě v hospodářském zákoníku, který potom nahradil později obchodní zákoník a dneska už je všechno střeleno v občanském zákoníku a v zákoně o korporacích. Takže všechno, co tam potom najdete, tak to jsou věci, které jsou víceméně spojené s těmi kategoriemi, na které by byl zvyklý i člověk ze západního civilizačního okruhu. Mám na mysli samozřejmě kontinentální Evropu. Za kanálem Manš a v Severní Americe je právo odlišnější, zejména spojené s existencí precedentu jako pramenu práva. Podobná kategorie rozsudek vyšších soudů, jako je judikát, tak u nás oficiálním pramenem práva není, tam je. Čili to je jeden z podstatných rozdílů. U nás to je jenom právní předpis, zákon, zákonem zmocněná vládní nařízení, vyhlášky, zbytky zákonů, plnoprávné mezinárodní smlouvy. A k ním se ještě připojili, a zejména v Skandinávii jsou v oblibě, takzvané normativní smlouvy, které dopadají i na ty osoby, které nejsou přímo účastníky smluvního stavu. Většinou jde o kolektivní smlouvy toho nejvyššího stupně, které jsou uzavřeny mezi celostátním zaměstnavatelským svazem a zaměstnaneckým svazem celostátním. A ty, pokud jsou uzavřeny, tak potom z nich mají prospěch členové těch svazů, nebo jsou zavázáni zaměstnavatelů zejména, i členy těch svazů, kteří netvoří a nejsou členy těchto svazů. Proto to má charakter normativní smlouvy, který dopadá na celou kategorii společnosti. Takže všechno, co v podstatě tady zjistíte, tak je to, že když se člověk podívá na ten občanský zákoník, tak tam vidí celou první kategorii, která se nazývá služby, a tam máte všechny smlouvy, které existují dneska samostatně, až na to, že se to nazývá například prodej v obchodě. To je kupní smlouva, prodej v obchodě, půjčování věcí a podobně. Potom ale samozřejmě, protože prodej, kupní smlouvy, smlouvy nájemní a podobně existují i mezi občany, tak existuje tam na závěr toho občanského zákoníku kategorie, která se týká úprava jiných občanskoprávních vztahů a ještě předtím práva a povinnosti z jiných právních úkonů. Kromě občanské výpovědi je tady potom kategorie jiné smlouvy a ty už jsou v zásadě i mezi občany. Koupě, výměna, darování, přenechání částky, přenechání bytu v rodinném domku a podobně. Čili, co tím v zásadě bych chtěl říct? Je to dáno tím názvem tohoto mého příspěvku, to znamená ideologie preambulí a pragmatismus norem. Normy i za reálného socialismu v podstatě měly podobný charakter zvané části, podobný charakter, jako mají dnes, a podobný charakter v rámci historického vývoje se vyvíjel na obou stranách toho pomyslného rozvadova. S tím, že tam pochopitelně byl rozdíl, který se týkal některých ústavních bodů, to byl, ale jak jste viděli tady u té ústavy z 9. května 1948, tento bod ani tam nemusel být zakotven, to má otevědou z toho strany. Čili v zásadě se dá říct, že ten socialistický charakter se koncentroval do těch samotných preambulí, do vstupních principů a potom, když se šlo dál a dál do konkrétnějších a konkrétnějších norem a jednotlivých paragrafů, tak to mívalo charakter podobný, který právní teorie spojuje s moderním civilizačním okrojem, samozřejmě mám na mysli zejména té kontinentální Evropy. Je tady, je
tady ještě jedna zajímavá věc. Kromě toho, co jsem tady řekl o těch preambulích, tak pokud jde o, hodně to, se hovoří o reálném socialismu jako o komunistickém režimu, najdeme tam různé obraty, v těch preambulích samozřejmě, o vedení KSČ, o praktickém uskutečňování této role, té vedoucí role KSČ, ale v normách nenajdete vůbec nic. V normách, které jsou ve Sbírce zákonů. Mám na mysli tedy zákon, ústavní, taky kromě toho článku 4 a předtím nic, před rokem 60. A v těchto prostě předpisech, které jsou ve Sbírce zákonů, to znamená ministerské vyhlášky, vládní nařízení, zákony, tak, a které zavazují občany, tak tam o praktickém uskutečňování vedení KSČ nejde vůbec nic. My třeba starší víme, jak důležitou reálnou roli hrála KSČ v personálním obsazování hospodářských kulturních institucí v prostřednictvím systému tzv. Nomenklatury, který podmínek a zásobníků lidí pro konkrétní funkce systému. Například podnikový ředitel musel být členem KSČ u předsedy menšího družstva, už to jako podmínka aspoň teda v 80. letech, který jsou zpěrty s mým životem, tak už to podmínka nebyla. A kde jste to, kdo z vás tenkrát našel? V zákonech to nebylo, ve vládních nařízeních, ministerských vyhláškách, o nomenklatuře. Prostě šlo interní směrnice, ke kterým se veřejnost dostávala v míře, nakolik s ním měla zkušenost ve svém osobním životě. Jinak ne, jinak si nemohla nikde listovat. Stejně tak neexistovala právní úprava, která by se týkala politických stran, o jejich předpokladech a vzniku, ani té komunistické. Kromě občasných zmínek o vedoucí úloze KSČ v úvodech, preambulích a v socialistické ústavě v tom jednom případě neexistovala žádná zmínka o politických stranách praktických zákonech. O těch nekomunistických nebyla zmínka vůbec nikde a analogicky se používaly ty společenské organizace, o kterých jsem mluvil. Sem tam byla zmiňována Národní fronta. A pokud někde se zmiňovalo speciální role nějakého subjektu, který měl význam a byl zmiňován přímo zákonem, tak to bylo revoluční odborové hnutí. Teprve v lednu 1990 vznikl zákon, kde byly nejen vyjmenovány politické strany, existující už de facto, ale bylo tam stručně uvedeno, jak mohou vznikat strany nové. To předtím nikde neexistovalo. Předtím prostě žádná nová strana vzniknout nemohla a ty současné, s výjimkou KSČ, stručně zmíněné článku 4, ta různých preambulích, tak existovalo jakýmsi normativním vzduchoprázdnu. Nikoli kontralegem proti zákonu, ale extralegem, čili mimo psané právo. Dal jsem si s tím trochu práci něco podobného najít. Za celou dobu epochy reálného socialismu jsem cosi objevil, s výjimkou dvou let, 68-70, kde těsně po invazi vojsk Varšavské smlouvy vznikl jakýsi stručný předpis 128-68 v Národní frontě, kde se o politických stranách v jediné této normě vůbec hovořilo. Byl mimochodem na počátku normalizace urychleně zrušen, aby ne, protože v úvodu hovořil o pluralismu Národní fronty. Typická situace, která mohla nastat snad jedině v tom roce 68 i přesně po srpnu. No, určitá normativní nouze existovala i před nástupem reálného socialismu. Abych byl úplně poctivý, tak musím říct, že po politických stranách jste se sice dočetli o tom, jak vznikají, ale o tom, jakou roli hráli v samotném politickém životě, tak to ani za první republiky, ani předtím se pořádně nerozvádělo. To prostě, tato situace nebyla rozvedena do hloubky, jenom ten samotný vznik. A po roce 45 už ani to ne. V roce 89 jsem se zúčastnil kurdímské transporty, kde jsem byl zaměstnán celkem aktivně těch událostí z 89. Byl jsem členem podniku rehabilitační komise. A pamatuju si, jak bylo pro mě obtížné ostatním vysvětlit, že zákony o vedoucí ze strany, aby komunistická strana nemohla rozhodovat jako před sametem, není třeba ani možné, nejen třeba, ale ani možné rušit, protože nic takového neexistuje.
S velkou slávou byl samozřejmě zrušen ten ústavní článek číslo 4, ale ten, jak bylo vzpomenuto, neexistoval zrovna a právě v těch nejtvrdších 50. letech. A naopak existoval v těch snesitelnějších letech 60. Co ale bylo nejdivočejší, byl požadavek na petici za zrušení zákonu o lidových milicích. Tam už byla vidět zřetelná nedůvěra, když jsem auditorium rozpačitě oznámil, že ani tady nic takového jako zákon o lidových milicích neexistuje. Jeden místní starý chartista na mě ze svého hlediska logicky věl, když prohlásil, to chcete říci, že mnoha tisícové ozbrojené úderné oddělení zbrojené těžkými zbraněmi tady existovaly mimo zákon jen tak. Věděl jsem, že má pravdu, že to tak skutečně je, a že kromě některých zmínek, například o překážkách práce při cvičení lidových milicí, prostě neexistuje předpis, který by činnost a vztahy lidových milicí k systému a v systému upravoval, že to prostě byla ozbrojená garda existující mimo zákon. A jen implicitně, díky občasným zmínkám v jiných předpisech, nebyla výslovně proti zákona, ale jen mimo zákon. To rozpoutalo vášnivou diskuzi, díky které chtěli někteří podat na lidové milicionáře jako trestní oznámení. Sdělil jsem, že členové lidových milicí jednali v dobré víře a běžně o tom ani nevěděli, čím jsem si skutečně nijak nepomohl, protože hněv se pak obrátil proti mně. Takže to by bylo vše. Přiznám se, dámy a pánové, že jsem čekal ještě poněkud odlišný zorný úhel, ale i toto srovnání je zajímavé. Na druhou stranu všichni víme, že některé zákonné normy se novelizovaly více než 100krát a že pořádek v tomto právu jaksi opravdu není. Nicméně... Já bych, když tak, jestli ještě udělal takovou vstupku, jestli jste čekal nějaké to srovnání s tím současným 30letím, tak bych se pokusil říct jednu věc. Jako právník, který vystudoval toho minulého režimu. Minulé zákony, počínaje 60. lety, byly v zásadě, jak se tady podobného rázu, jako na západě, ale z mého hlediska, při srovnání s posledním 30letím, byly poměrně stručné. Vemte si občanský zákoník, ten končí z roku 64, bylo tam celkem všechno, co tam bylo, a končí 500, 500 paragrafů. Ten současný má 3000, to asi víte. Jak to je s těmi ostatníma, to je pomalu zhruba ve stejné relaci. Správní řád 71, 67, 85 paragrafů, dnešek je podobný násobek, ještě bych řekl, že větší. To znamená, že z roku 500, z roku 260, nevím přesně, ale já s tím většinou nepracuju. Takže tenhle ten správný řád z roku 67 obsahoval vše, co bylo zapotřebí, ani se nějakým způsobem zvláštně nenovelizoval v těch dalších paragrafech, pokud šlo o prvních 20 let. Potom to byly jenom nepatrnosti. Pak byl tedy nahrazen něčím podstatně rozsáhlejším. Čili to, bych to měl říct nějak v kostce, a to, co asi zřejmě Jiří postrádal, pokud jde o srovnání, tak to srovnání vede k tomu, že právní systém nesmírně nabobtnal neuvěřitelným způsobem a zdaleka všechny věci nejsou vyvolané nutností. To je absolutní nesmysl, ta představa, že vše, že třeba například těch 3000 paragrafů proti těm 500, to všechno je způsobeno tím, že všech těch 3000 potřebujeme. Je to Eliášovský model, je založený na i starým občanským zákoníku z doby... 32, 33. Ne, občanský zákonník byl z roku 1811 dokonce. Za první republiky žádný nevznikl. Občanský zákonník nebyl za první republiky. Vždyť je platil do roku 50. Od roku 50 byl jeden, ten trval do roku 64. Ano, ale já myslím do roku 50. Do roku 50 platil do roku 1811. No, to jsem chtěl. No. To bylo ještě císařský patent,
A v době, kdy kamarádil tento náš režim tady v Rakousku s napoleonským režimem. Tenkrát vznikl občanský zákonník a ten vydržel prakticky 150. Obrovský, čili to je jedna věc, obrovský nabobtnalo právo a dochází k neuvěřitelné záplavě novelizace. Ten případ s tím správním řádem, který byl novelizován tak třikrát, čtyřikrát, nebo tři, čtyři paragrafů a dost, tak když se podíváte na záplavu novelizací, už jenom krátce několik let poté, co je příslušná nějaká norma nově schválená, tak to je záplava jednotlivých položek novelizačních, které existují. A ta prostě nemá srovnání. S období, neříkám teďka, nemluvím o 50. letech, ale období od 60. let do 89. je období v zásadě relativně stabilního, relativně jednoduchého právního systému, který si vystačil s relativně malým počtem paragrafů norem, dal se snadno střebat. A tato věc, na této věci trvám jako člověk, který se mimochodem toho převratu účastnil, ale trvám na to. Slovo má i prosím vás Ivan David, který se o ně přihlásil. Já se hlásím do diskuse. Chtěl jsem se zeptat, proč tomu tak bylo? Jednak proč nebyly ty zmínky o například politických stranách, zákonech v té době, o které jste hovořil předtím, a proč z jakého důvodu, to tedy jako bývalého zákonodárce, to je jedna otázka možná, ale z jakého důvodu tedy